Dneska jsem v Ostravě Porubě, kousek od Duhy, konkrétně na ulici Slavíková, kde mám byt na prodej. Pojďte se na to podívat. Byt o dispozici 1+1 se nachází v 5. nadzemním podlaží a nebojte se, výtah tady mají. Byt je o velikosti 37 metrů čtvereční a je v původním stavu s okny směřujícími na jižní stranu. Měsíční náklady pro jednu osobu činí 4253 korun. Pokud vás tento byt zaujal, zavolejte mi a domluvíme si prohlídku.